kámo. No vlogy chci, si mikrofon napojit. Tak čau, my tě vítáme na našem vlogu. Tentokrát to bude ze Stormu, z našeho domovského klubu, kde tady pracuju, milujeme to tady nás. Vlastně díky Stormu jsme tam, kde jsme. Takže big up Stormu a dneska vám ukážeme náš nejlepší mejdán Neurofunk Will Never Die, který pořádáme jednou za čtvrt roku a je to vždycky hrozné peklo. Teďka tady dám s Vojtou back to backčko na začátek, deepy, likvidky, pohoda a po State of Mind vás rozsekáme jako svině a ukážeme vám, jak vypadají nejlepší mejdany ve Stormu. Čau! Zdar bro! Čau! Čus! Tak co? Šerif dorazil na Mejdán, můžeme začít, ty vole. Čo, já jdu za Tomášem a seš tady ty? Kámo, řídím to tady, vole. Řídíš to tady, jak je Tom? Jo, Toma jsem poslal na nákup, ty vole, skočí pro pivo, víš, že? Dobrý. Jo. To je nový Nick W. No. Dáme si na půl, ale já tam ještě... Tak prvního panáčka a my dáváme na půl, že? Já jsem Tak, přišel z práce. Ondrův jediný panák za dnešní večer. Jsem právě chtěl schovat, jako, že není ani jeden. Jsi říkal, že jsi dneska na sodovce, ne? To jsou na antibiotikách, no, tak jednoho panáka to snad zvládne. Hashtag Ekrej. Kdo chce? Ty chceš, Domčo? Hej, můžeš, no. Ty, my taky a ty Adame taky, viď? Bíčo, takový bych mít občerstveníčko? Kdybych Bíčo nikdy neodmít, vole. No taky, že ne, vole. Já vím, že ne, ale kurva, Kam jdete? Pustit si doma IPčku v tom studiu. Tak zádu. Počkej, to chci taky slyšet. Nazdar! Ej, Grey, vole, Demolisony, zavři dveře, běhy. Ej! Nejdál, kámo, tohle je fakt nejdál. Co to je? Nejdál! To je nejlepší track celého hipička. Ekrej a tak, vole. A říkal, fréři byli malovat, vole, ve Vietnamu a tam, když tě chytnou, že děláš graffiti, tak máš doživotí. Máš pičo doživotí za to, že posprejuješ, vole, něco, vidíš. Ale 42. Vítáme tě z backstage. Šerif vypadá, že ještě není tak na sračky jak minule. Dneska si myslím, že to dá docela na pohodu. Každopádně, teďka hraje Enforce a Snooky a zabijí tam deepy a od půlnoci začne hrát Ondřej, hashtag Ekrej a myslím si, že se to docela ještě zvrhne dneska, no. Pak State of Mind a my hrajeme po nich, takže to bude brutálně heavy. V klubu už je teďka tak je prodaných nějakých, no nebudu říkat kolik prodaných vstupenek, ale je prodaných hodně vstupenek a klub se nám plní, takže to bude big, yeah. Neurofunk Will Never Die. Hej, Vláďo, nějaký gesty. Hele, mám tady gesty. A ty chceš jako gesty pro kámoše? Vlado? Odcházím. Fakt? Yeah. Dej nám shoutout. Ej! Neurofunk Will Never Die, kámo, to je nejlepší party ve Stormu tady. Hej, je to tak. Neurofunk nikdy nemrdaj. Musí na vzduch. Hej, to? Každopádně je tak 1,5 hodiny
Natočíme tady Martina, hele. Mě musíte vždycky točit. Co ty kámo, není zima? Mě dneska dře mládí, vole. Prý a nepašujte do Stormu zbraně, drogy a podobné věci. Nevyplatí se to, protože tady ten chábr vás najde, vole. A prošacuje. A končíš. Jak se říká, s pravdou nejdál jdeš prostě. Ve Stormu je nejlepší security z celé republiky. Laser, vole, dáš si vodu? Pivo. Jenom pivo. My dáme oheň, my plivem plameny. Sprdel. 2 rovnou. Ty pičo, hoši, Díkro. vole. Šukám bankéřovi dceru. Trafikantku. Šukám trafikantku, ne. Protože to bych se stal pravidelným odběratelem blesku a to nechci. Nejlepší věci vznikají spontánně. Ano. Tak co, za jak dlouho hraješ? Já nevím, kolik je hodin, počkej. 1:13, za hodinu 15, za hodinu 17 minut. Jdeme připraven? na stage. Takové to vzrušo trošku. Jdeme dovnitř, jdeme zima. Napí se. No, jdeme. Natáčím Mindicted logo. Já tě vítám na Mindicted vlogísku. Je to tady super. Máme tady na kamarády Mustafu a Šerifa, možná z toho nic slyšeli. Ale hlavní na tomhle vlogu je Mindicted. Tady tohle. Jsme super. A čekujte nás, ty vole. Od kolika hrajete? Větší akce. Hele, asi od 13, kámo. Jsem myslel teďka v kolik hodin A jo, ty jsi myslel dneska, vole, mě vůbec nenapadlo. Ale ve 4, kámo. Marťo, ale červená není červená. A ty jsi taky strup, tak Čistá kola. Tohle je Cuba Libre, nealko, Coca-Cola Citron. Měla by to být limetka, podle mě. Zkus to schválně. Bez alkoholu, že jo? Nejsem si jistý úplně. Ty vole, nekecej. jediný Red Bully jsou tady, to jsou týpka ze State of Mind a na to nemůžeme šát. Ne, já už tam už nejde. Ahoj vlogísci. Zdare, Zdano! Jak je, dobrý? Dano, dáš mi životní poslání? Viděl jsi to, kámo? Já jsem to viděl do piči, já viděl jsem tu část. Zase si mudrý. Vždy do piči. Big up Dominikovi za kamerou, protože vypadá, že ho to baví a dělá hezké záběry, takže doufám, že to bude dobrý. A hlavně už na tím trávím několikátou hodinu. Vlogísek číslo 5, teď musíš říct takovou tu Vlogísek číslo 18,5. klasickou youtuberskou větu. Přihlaš odběr, dej lajkísek, vole, Dej lajkísek a přihlaš. Bacha na zvolit. Dívej se, co tady Vojta nalívá za panáky, ne? Vojto, co to je? Ještě trošku tam Moravský je prej takhle. Ne, já potřebuji trošku většího videa. Jo, hej, to bylo mega. Natáčíš to už? Dano, dej nám shoutout. Tak tu nás sa pozri, tu nás presne, páni prcaj a tančí a spívaj a kričí, že čo si kokot, chod do piči. Miluju tě, ty čuráku. Dobrá, Šerifová otázka, je to nějaká holka?
Čau, my tě vítáme z našeho vlogu, zadní stage, tohle je Kubko. Kubi, dej nám shoutout do vlogu. Pohoda, půjdu spát za chvilku. Životní poslání? Životní poslání. Nedělejte druhým to, co byste nechtěli, aby dělali sami sobě. Nebudem to kámo. Je to hodně takový důležitý. Přesně. Životní poslání můžeš. Tak životní poslání je, to byla hudba, ale chlapci, jste úplný blbíci a já vás fakt miluju a dělejte to pořád stejně. Mám krásnou šepku, že jo? On to poslouchal ten blbec, to neplatí, sehem na to. Já ho miluju. Sehem na to. Je to Vladan. A Vladan je... Tomáš, znáte Tomáše? Vladan je boss, tady... Ne, dobrá byla. To je video. My točíme vlog. Takže tohle byla akce s Mustafou a Šerifem, ty vole, a zabíjej to jak zmrt. Moravaj tady, vole. Píčo, život! Dej nám shoutout do vlogu. Co je? Tak jsem vstával a jdu to nařezat, nasekat. Dave, když hraje v 6 ráno, v 5 ráno hraješ, 5 ráno. tak vstává ve 4, protože se musí Ještě mám opuchlý oči, dívej, vole. Takže on si jde na ranní směnu. Tak jo, Domčo. Jak se ti dneska točilo? Ale pohodka docela, akorát tady bylo taky chaotický hodně. Jak hráli Mustafa Šerif, vole, jak hráli, vole? Sekačky, prostě klasika, ale jako hráli dobře, ty vole. Já jsem si, že ta selekce těch tracků je top, ty vole. Hráli, jakože podle mě hráli tvrději než obvykle, musím říct. Počkej, co? Že hráli tvrději než obvykle, ale já nejsem žádný odborník, to je jako jenom laický názor. Tak jo. Poslední rozlučka pro Dominika, vole, co točí, vole, vlogy Mustafa Šerif, brácho. Netočím poprvé, vole. Ale piču, vole. Netočím pro ně vlogy, teď poprvé. Ale vydrž chvilku a nahradí tě no ID a vole do vlogy, vole. Dobrý. Tak čau, vole. Untime, vole, Dominik, zabloudil se, loučí, čus. Zdar. Ahoj, Než dobrou se noc. loučí, já se taky loučím.